Takže čau lidi, dneska si natočíme hru jménem Granny multiplayer a mám tady speciálního hosta. Axelotman, čau. Jsem zase telefon. No a jdeme hrát Granny spolu brácha. A jdeme hrát. Musíme říct, už si někdo někde hrál? Řekněte nám, fanouškům. Já, když jsem to hrál někdy tak ve 4 letech a tak jsem si z toho pokakal strachy. Jako já. Kde seš? Já nevím, kde jsi ty. No, já nevím, kde seš. Já se probouzím z postele. Já jsem v nějaký zelený místnosti. Jo, ty jsi tady skak se mnou. Čau. Koš. Čau. Hele, Počkej. Tak sem za mnou. já jsem tu teďka nějak 2 měsíce nehrál. 2 měsíce, takže možná tak 2 roky, možná líbí. Tady kokvíl, vem tohle. Ale zdraj rychle, protože to tady neuslyší. Dělej. Ne. Právě se zase. Nebo tady přijde babka. Ale mám karty. Je tam babka, vole. Co? Tam babka. Ahojte kluci, ráda vás zase vidím. Ahoj, babku. Proč to udělá? Skrčím do tady takový místnosti, mám. Čau, babko. Ona nic nedělá. Co tady děláš? Pojď sem. Já nejsem tady, jak Já já vás nejsem. chytím Gram. a pět vás mají baseballkou. Už tady nejsme. To je tady místo. Já budu medvíd. Neberu. Proč? No to přivolá Granny a bude mít červené oči a nás bude chtít zabít. Já si na vás počkám, až vylezete. Jo, drží. Postižená. Tak za mnou, Jaro. Dobrý prdel. Já vás vidím. Chytím vás. Pojď ale rychle, zdraj. No tak, to je hezký, ale bych šel Kde jste? Dolů. Já jdu pro kuchyni. Jedu na druhou stranu, jedu do Se skata. rozdělíme. Jo. Jedu do skata, tam zhoří. Já potřebuji. Tady v tý, tam poslej ty mikrovlnce, to dám. Ty vole, ty tady zavěznil. Pojď sem. To je, dropuje FPSka. Pojď, jdem sem. Pojď, jdem to. Jak se tam... No, musíš. Pojď. Já si to jako dlouho nikdy nehrál. Jak běháš. Taky běháš bez pouští, postiženě. Nemá sprintuješ tam. Máš tam sprintujeme. Na tom telefonu to je těžší hrát, než na tom počítači. No. Na tom počítači to je těžší hrát, ne? Už na telefonu. Máme hemny. Já ji nalákám tady dovnitř. Jo, dělej. Nalákej. Ale jak? No to tam hoď. Ano, už je tady zdroj. Oh my god. Ne. Vidím vás. Ona tam nemůže, takže... To budu kladivo. Já zdrám. Dobrý, já jsem tady chill. Já zdrám. Jsem chill. Dobře, buď chill. Kam jsi zmizel? Života, protože za chvilku mě možná neuvidíš. Já už žiju. Já v prdele, máš hodně... Nedělám se když já žiju. Já jsem dneska nějaký FPS. Já ji nalákám to... Já mám engine. My dneska ukačem autem. Jaro, asi. Já jsem jí chtěl nalákat do toho mrazáku postranýho. A je pryč? Pořád seš můžu. Takže není asi. Je někde bugla. Není. Jo, už šla do toho mrazáku. Tak to není kamu. Jo, to jsi ty. Já jsem tak zmatený, ty pí. Axolotl. Kde mi ten wrench? Kde to je ta věc? Kde mi to? Ne, neber to. Proč máme oba? Axolotmane. Neber, co to házíš? Jsi mi nalákal. Axolotle. No, Víš, co házíš? nevím. Hýgej, axolotle. Jdem. Už nepotřebujem. Tak je dcera na Gren. Schovej se. Do auta. Já nemůžu. Dělej, schovej se. Já tam nemůžu. Uzdrhneme jako dva. Tak já odjíždím, čau. Ne.
Jo, Pojď. já jsem to shodil, ty dveře. Super, no. Ej, mě zajímá, kde... Ahoj. Ruce, ty pi... Co? Ty píko. Ty zdr... Pojďte sem, dávám Ne, kakao. nechcem kakao. Ne, nechcem kakao, ani přetáhnout palici nechcem. Pojď. Neutíkejte. Typu svoji... Kde jste? Ona už nás neví. A takhle, zbírej nahoru, dělej. Neví. Dělej nahoru. Dělej! Nahoru. No nahoru, dělej. Já Nahoru. jsem nahoře. Dobře. Pít. Kamu, hej, já Já se posadu strachy. potřebuji to otevřít. Ty vole, ty tady schodil. Tady schodil všechno. Ty vole. To nic není. Je hovno. Absolutně. Jdeme tady, tady svázaná bába. Dělej tam ty grany. Tady jsi. Rád flaky. Nekvič. Ty se srám, mrt. Pojď sem, dám ti granáty. Granáty. Chceš kakao? Ona mi říká, že jestli nechci kakao, já nechci kakao. Přitáhnu tě baseballkou. Já nechci kakao. Taky ne. To si kvám spod. Ne, pojď za mnou. Dolů. Dolů. No prostě dolů. Do sklepa. No, to bylo. Budu Tady úplně... další Cogwheel. Cogwheel. Jedno. Ty máš za píču, ne? Nevím, ale beru toho. Dobrý, já nevím kam jdu, kam. To, kde seš? No, jo, tam do těch dveří. Jo, pojď sem. Pojď. A vem Ty to. vole, já jsem se zaklínal. A mám tě. To je? Ona mu dělá palici. Já Ona mu dělá palici. jsem říkal, že tě ustále. To je. Vidím tě. Ne. Můžu se nějak... Dám ti kakao, ale vylez. Že mi dá to. Takový... Kakajíčku. Ok, tak. No. To je stará bába. Ty už ani nevím, kde jsem? Vypadni, babi. Už mě nebavíš. Jdu pryč. Já vidím. Ten barák je... Ty vole. Jdu s tebou. Zadala tripu. Jo, Já vidím. srandu. Vidím ji. Ty vole, to nejde ovládat. Já jsem hodně prošel. Hej, babu. Tak to je brutálně Ale já- blbá. Já jdu. Tak. Ona teďka nahoru jde. No, hezky. Já teďka stanu. Babka už ať počívá, trafila. Čau babu. No, můj bába má černý vlasy. Je za vlastně. Bude. To je To jsou směrný. Prostě jsem ji viděl, že je plešatá. Jako ona je docela dost plešatá. Ona vždycky pošetla. Ty vole. To jsem schodil já a to ona jde po mně. No, A štěstí, ona jde babko. pro mě. No já jsem totiž schodil nějakou věc a Já jsem taky schodil. já jdu úplně nahoru. Ty vole. Jo, ty jsi to vyrval. A ještě ne. Kde jsi? Kde ne, teďka tady. Já vím, že jdu. Čau. Tohle doba tě vidím. Vím, že vidím něco, že... Tak je na tu dělení, ne? Kde ne, ve druhé místnosti. Ta šla někam dolů. Do To je hezký, no. Ta je... My máme maso. Ty vole, kde? Ty dám sem. Ty vole, kde ne? Maso už asi nebudu potřebovat. To potřeba nikdo. Gren je nahoře. Nahoře. No, ve druhém patře. Teď jde úplně nahoru. Au. Teď jde úplně nahoru. Až ho najdu, tak mu dám baseballkou. Ještě najdu. Huhuhu. Ona sem jde. Já ještě otevřu. Jde sem. Ona sem najde. Počkej, teďka se rozhlíží. Tak já ji našlu. Mám tě. Ode mi kam? No, to nemůže otevřít, protože to je zamknutý. A kámo, jak jsi to vyrvala, babko? Já se schovám. Já tě vidím. Mně se neschováš. To je asi nejlepší skavka na světě, hej. Už mě nevidí. Jak tě nemůže vidět? Já nevím. Asi teď je slepá. Bába. No asi jako jo, no. Jak ona je doslepá. No, dopadně od den tak se oba dva mrtví. Mhm. Protože prohrám.
To jsem se Já jsem v zelené místnosti. Já jsem v hnědý, nebo nějak barevný. A to, to vem, to za tebou. Počkej, já tady schodím. Ne, jdem tu knihu. Tady, A to vezmu. to jsem schovala taky Tam do si skříně. šla prostě. Pojď do skříně. Ne, nechoď do skříně. Pojď tam k té babce, ona teď spadla. Ona se plazí. Mám tě. Ty vole. Axel zemře. Golfíko, drž hubu. Mě hubu drží, protože máš prdeli hada. Jo. Protože se mi babka zasraná. Babka jej skočí. Dívej se. Čau, babku. Něco tu spadlo. To je Angie, ona je jako dobrkla. To proč se pohybuje. Co se tu plazí? Fuj. To je krany. To já už ani nikomu nevím pít. Do you want to play hide and seek? Golfíku asi není. Nejsem. Jsi úplně nahoře. Co to bylo? Čekaj, já tu trepku, ne? Čau, babu, zase. Ty vole, kde jsi poprvé. Tady jsi. No, já to ranuju. I want to run away. Ty vole, kde jsi? Jo, ty jsme tady laguješ úplně. Mám to dát Kde zase jsi? Ať ti ukáže. Já šprdel. Kde? To stínáš, vezmu to ještě. To nebudu brát. Jak je pomalá neškola. A se zastavuje, předal si trepku. Ty vole, to nejde. Jsi mrtvej. Vidím, jak se Se tam rozplácí. Hej, Alexo, tohle musíš mě poslouchat. Jo. Golfíku. Máme třetí den, ještě 2 dny Ty na sledy. golfíku. No. Čtvrtý den, tak se rozdělíme. Hele, dáme speedrun. Tak jo. Nebo ne? Dám speedrun. Ne, nebudeme dělat speedrun. Já dám speedrun. Ne, nebudeme dělat speedrun. Jdeme k Pavoukovi. Za mnou, nedělej, tam zahoď to, dej. No, bez zahodil jsem to až. Pavoukovi, ale to jsem protože... Ne. Ty tam Tak semka, a skryv se. Dělej, pojď, skryv se tady, ale u toho. Dělej. Hej, on tam byl, on je bagnutej. Pojď sem. Hej, on je tam baglej. Ten Axelotý je bagnutej. Nemůžu hýbat. To je hezký. dával, že... Jo, tam... Já nebudu kámo silný, on je tam prostě čápek bledlej na ty trapce, která tam ani... Je to už to ještě nevěděla. Mama vypnutí. Axolotl. Kolik tam dala těch pastí? Ona sleduje. No ty dělej. To šprdel. Za chvilku. To bylo ček. To kde jde nahoru. Já se tady sježu, Nejde nahoru, no. Já jsem tady. Když tak Renny mě může zabít přes zdi, vole. Mě zabili. To mám zbraň. A kde je tady ona? Renny má úplně... Hej, ona ho zabila a ona pořád žije. Ona ho zabila po druhý. Ona ho zabila po druhý a on pořád žije. To je nějaký bůh, ne? Jo. Ale lidi, napište do komentářů to, jak se to stalo. Protože to je poprvé, co se mi... Dám ti baseballkou. Au. Lidi, napište do komentářů. Můžete se na ní kouknout. Jo. Čau. Pomož mi, hajzle. Ty vole, ty máš úplně vykulený píčko. Ty taky. Tam.
Já nevím, ale tak asi čau. Jak se mám zabít? A já nevím, tak asi, nevím, asi to líbí. Já nelíbí to, Já to neumím líbnout. Nebudeš to líbit. Já to ani neumím, Nebudeš to líbit. já to ani neumím líbnout, kamo, já to hraju poprvé. To je hezký, to je hezký, jo. No. Tak. Já tam všechno naklikám, vole, a pak zjistím, vole, kde jak to můžu líbnout. Kam já prostě kulhám tady. Bez mě to je těžké. No. Místo také. Playhouse, kámo, to má. To je moje první video, co jsme udělali spolu. Souhlasím. A já tady mám takový benzín, kámo. Já nepotřebuji. Ale nechceš se zabít? Kamo. Asi jo. Až dotankuju. Zase čůram. Žlutá, teď je zelená, no, takže žlutý jak chcánky. Červený. Hej, ale my potřebujeme ještě hodně věcí. Potřebujeme ještě 2 věci. Golfík. Ne, 3? Golfík. Bedloka. Golfíku. No, co je? No, bez mě by to bylo jednodušší, protože by jsem se obětoval, jo, takový malinký smrt jsem. Já se zabiju. Kde je ta babka zase? Jako spíš ten playhouse, jak je potřebuje, jak to potřebuje. Tak vole, já zaseknu vole do pasti, vole. Nemůžu se odemknout, vole. Tak mě ještě ta bába, kámo, mě chce ještě zabít. 2krát dokonce. No, že ta baba je tak blbá, že mě sejmula 2krát. A prostě myslí, on nejde umřít, no, tak ho nechám být. Jako si tak nemyslí. Jako myslí, protože já mě hitla 2krát a No, já jsem jako já jsem, posmívá. no, a taková trošku blbá. No však kvůli tomu je posmívá. No, ale má, a ona vůbec nevypadá ani strašidelně, vole. No však kde je ten kód byl? Kvůli prdele, Asi jo. tam koukni. Paša. Jo. Nic. Tam nemám. Každopádně. A teda tam mám svého. Zabij se! Kde je někde tady u mě. Tady kontaktní kody. Tady je kód. Grny je dole. Je dole. No tak proč se nenechal zabít? Neřekl. Já se stoupnu dolů. A tam dolů. Konečně ti bouchu svou baseballovou pálkou. Jo! Ale já... Já už nevím. Ne, tam my prohrajem. Tak příští hru doufám, že to zvládnem. Chtěl to řak voda. 4. den. Ještě Ale- poslední den Ale... máme. A proč já... Kámo, to mám bublý celý. Ten to má celý bludlý ocelot. No má černou obrazu. Zůstaneš tam jako návnada. Tak. Zůstat se vede. No. Je tady. On tady je furt nebaglej prostě. A ty má nějaký mikrofon nebo co to. A to musím naklípnout. Ne, nejvůj to. To ani neumím. Makor. Zkusíme příští Jdeš hru. návnada na gremu. A teď je ne, stejně nejde zabít. Tak kde? Ty nejdu všimnout. Ty koukejte na tohle. Jako zabije teďka. Koukejte na to. A nic. A teď to zabije 2krát. Ne? Tak snad. Ale tak zkusíme příští hru, no. Si to nelagne. To přestalo. No, jsem to dobrý. Já mám teď ten druhý kód byl. Sofíku, zkusíme pak příští hru. Odemykám. To, on tady otevírá. No, se jumpoval. Já jsem natáčel video, ale on má asi schodil čtvrtku. Když jsem přestal dělat video. Jsem dokončil speedrun. Prostě, tak jim to vrst, a ty se uklidníš.
Ale jako, jak jsem koukal Golfiku na to tvoje video, No. tak byl fakt skvělý. Nějaký grenuška. Tak jsem si říkala, Co to? jestli bychom mohli dělat spolu video. Hello. Tak já jsem koukala na tvoje videa a říkala jsem si, proč neuděláme spolu. Tak jsem přišla ze školy, Golfiku, prostě jsem Matka byla. Můj miluješ. Jak? Ona taky nemá ráda a tu Těžko se nabít. ta záhna už vůbec nezeš. Ta má hezký zuby. To stejně nepůjde. Na novou hru prostě. Poslední den a Axolotu si nemůže zahrát. Takže video úplně se Tak prosím, dejte like a odběr. No, Axolotla. ano. No příští video. Tady půjde 100 000 lajků. No tak já se nebude ho. Aspoň tady půjde 1000 lajků, tak Na nikdo nebude. Třeba 5 lajků. 10 lajků. Ne, 5 lajků. ne, už tady půjde nějakých 50 lajků. Ne, 5 lajků. Ne, 50. 5. Teda co? 50. 5. 50, až chceš No odmít. tak je znova. A chceš, Já ho odtáhnu pryč. Fuj, ty jsi fakt gay. Jdu nahoru. Vlastně tu katěnky byly. Když tady bude nějakých 10 lajků, tak uděláme spolu další video. Tady bude nějakých 10 lajků a nějakých 5 lajků. ne, 10 lajků a bude tady nějakých 500 hlédnutí, tak uděláme, tak možná tady uděláme další video. Jo, souhlasím. A prosím, dejte nám prosím odběr. Někdy to. Tak jo. A možná zkusíme novou hru. Mám safety. Jo, ale možná zkusíme novou hru a... Ten ještě musí zabít toho Alexa. Ano. To je ten Už tě zabila. Žíš. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like a odběr. A užijte si tady tohle scénu, která teď tady bude. Jestli nějaká vůbec bude. Čau, užijte si video. Čau. Od Axolotla. Je mi to fakt líto. Počkat, a ona se pořád čeká na to. Než zemře. Aha. Tak jsi mě asi nezabila. Tak čau. Takže ještě pokračuje video. Ne, nepokračuju. Čau. Čus. Čau.